čau to lidi, já jsem viděla u dalšího gameplaye na GTA 4, takže jdeme na to! Jo, tentokrát bude hrát Kuba a já tady budu sedět jako Tomej. No tak, Tomej. Miluješ youtubery, tak seš rebel. Tak to teďka ty pery. Ty seš Katy Perry. No tak to promiňte. Hele. Kubo. Ne. No tak co budu teda dělat? No ty si celou dobu hrál, já jsem tady si dělal úplně vůbec. Ne. Tak se také chvilku udělal. Tak co budu dělat? What the fuck, bitch? What the... Že bych si jako zase vysekal jako vždycky. Ne, Far Cry natočíme. Lidi, budeme točit Far Cry. Pojď? Far Cry ne. A bahem lidi, co se udělali? OK, tak tohle jsem nechtěl. Já jsem se chtěl To je fakt nechtěl. Já jsem se chtěl zpřátel, ale nelítem jak tam nejkopal. Takže tohle bude jenom taková informačka v GTA, že vlastně my teďka budeme natáčet Far Cry 3, takže jo, hodně se mám tohle. Hele, víte, že lidi Kuba má rád tohle? Takže... Má rád motorky? Toho! What the? Nebo tě what the? Nebo tě what the fuckuju. What the fuck, bitch. OK, tohle jsem vážně nechtěl, takže tohle je asi konec tohle videa.